Čusák lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude takový kratší. Na začátek se vám chci omluvit, že nevycházely moc videa, nebyl čas a ještě, jak na mém hlasu slyšíte, tak jsem nemocná, mám rýmu a není mi tak dobře. A teďka si tady dělám kafe. Takže fakt mi není moc dobře. Na mě neštve ta rýma, že jo. Takže tak. A dneska se pokusím natočit nějaký to video. Vím, že celý týden fakt nebyly. Za to se vám fakt chci omluvit. Možná jedno. To fakt nevím. Teďka bych vám kecala. To se ještě tak kouknu a pak se v dalším videu opravím, že fakt nevím, jsem mimo. A chtěla bych pozdravit Nikčís. Doufám, že se má dobře a teda ta je lepší. Tady za tento týden vydal teda dost, to oproti mě, když jako to vezmu tak. Tak nějak. Teďka zrovna jsem přišla ze školy, tak se když tak lidi ptá, že mám košily na sobě. Je to, tyjo, kolik je? Je to asi 5 minutek, co jsem přišla teprve, jo. Takže tak asi. Tak. Já se s váma u tohohle videa rozloučím a natočím ještě další. Možná ze šejka z privátu můžete čekat dneska, na to se vrhnu, až tohle vydám. Snad nebudu tak utahaná, bude se mi chtít. Musí. To udělám teďka pro vás, takže zatím čusák.